náma je, tak prosím, můžte tady do těch červených světílek. Řekněte nám vaše jméno, prosím. Řekněte nám, jak se jmenujete. Viděl jste tady. Můžeme vám nějak pomoct, Franci? Chcete, abychom něco pro vás udělali, cokoliv, co by vám pomohlo? Chcete teda v rodině něco udělat, chcete jí ublížit? Já doufám, že ne. Můžete nám říct, že nechcete ublížit? Jste teďka se svou dcerou. Jste šťastný. Jste spolu. Můžu říct své jméno? Chceš si s náma povídat? Je tady někdo s náma? Slyšeli jsme vás tady v tom zařízení, takže víme, že tady jste. Můžete mluvit do toho červeného světýlka, co je tam položený. My vás uslyšíme. Ideálně, když do toho budete mluvit nahlas nebo křičet, aby jsme vás slyšeli. Můžete nám říct vaše jméno? Můžete teďka udělat nějaký zvuk tady, aby jsme vás slyšeli? Můžete zaklepat na zeď nebo jakkoliv se projevit? Můžete zabouchat? Nebo s něčím pohnout? Ideálně. Řekněte nám vaše jméno, ať víme, s kým mluvíme, jestli jste to fakt vy, Franci. Je tady malá holčička teďka. Řekneš nám, jak se jmenuješ? Hrajete si s malou Sárou spolu? Franci, jsi tady se svou dcerou teďka s náma? Můžeš nám říct její jméno?
Bojíte se nás? Dokážete rozsvítit světlo? A můžete to udělat? Prosím. Je tady s náma ještě malá holčička. Jsi tady prcku. Jsi tady se svým tatínkem. Kolik je tady duchů? Kolik vás tady je? Vidíte nás, jak tady stojíme? My vás nevidíme, vy nás vidíte? Můžete se dotknout toho, co mám v ruce? Můžete rozsvítit to světlo? Nebo pohnout tím kolotočem? Máte na to dost energie? Můžete prosím zamřít ty dveře? Uděláte to pro nás? Máte na to dost energie, abyste je zavřeli? Nemůžete je zavřít nebo je nechcete zavřít? Můžeš nám říct, kde teďka stojíte? Kde jste v téhle místnosti? Sedíte na posteli? Nebo stojíte vedle mě? Nebo u dveří? Řeknete nám, kde jste? Řeknete nám vaše jméno, prosím? Ještě jednou prosím.